slouží k tomu, aby jsme přespali, abychom byli sklidnění. Takže od pradávna se užívala třezálka, nebo mařínka, nebo mlčenka, nebo kozlíkové kapky se dávaly do mléka, nebo se používal jablečný ocet, nebo osvědčený recept našich babiček je na oslově, si těsně před spaním teplé mléko, nebo si ho osladit ještě na víc vody. Ano, ale toho mléka by nemělo být více než vám přece pomáhá to. Někdy ovšem máme i opačný problém. Spát se nám chce, ale protože řídíme auto nebo máme jinou neodkladnou činnost, potřebujeme neusnout. Pokud pociťujeme únavu v průběhu dne, většinou to bývá způsobeno nedostatečným pitným režimem. To vypadá, že v klidu, že? Že se tady ty vyvráváš. Nebo nějaký energetický nápoj, tak svou situaci ještě zhoršíme. Pomůže možná tento energetický nápoj nebo káva v prvním momentu, nicméně za hodinu, dvě jsme zase unavení a malátní. Alternativou kávy je například čaj nebo guarana, ale vůbec nejlépe oddálíme spánek krátkým aktivním odpočinkem, tedy nejlépe odpočinkem spojeným s pohybem. Přátelé, Napoleonovi prý stačilo schrupnout si denně 3-4 hodinky, ovšem některé zdroje dokonce uvádí pouze 2 hodiny. Takže toho tolik stihnul. A představte si, podobně je na tom i Merata. Víte, kolik k tomu zadáme chvíli? Za A by to mohla být 1 hodina, za B 20 minut, a za C 10 minut. No tak, stávat hádat, tentokrát B je správně, trochu 6. Napoleon je proti žirafě vyroženě medvěd. Žirafě opravdu stačí pouze 20 minut spánku a to ještě nesmístí se, ale přerušovaně. Tak to chce padat. Asi myšlení nemají to chlapy, když snáře žena shodí ty prostě zimníky a vezme si nějakou tenčí halenku? Kozí myšlení. Já bych řekl, že koza je známá tím, že se žere úplně všecko a kdykoliv. Tak kozí myšlení mívám já, a to po celý den, kdykoliv kolem jakýchkoliv potravin nebo lidí.